úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky. Tentokrát s pětkou nejdivnějších a nejšílenějších soudních trestů v historii. Jako takzvaný opilecký plášť, který byl trestem na severu Anglie pro alkoholiky, kteří se opakovaně provinili výtržnostmi. Do těžkého dřevěného sudu, který je potřebný k uskladnění alkoholických nápojů, se vyřízly potřebné otvory pro hlavu a končetiny. Dotyčný alkoholik se do něj musel vtěsnat a chodit s ním po delší dobu ulicemi. To mělo způsobit veřejné pohoršení a zároveň mělo jít o odstrašující příklad. Veřejné ponížení mělo znamenat i nošení masky vyrobené z chladného kovu se zvířecími vzory. Často se používaly k trestání žen třeba za pomluvy. K dalším důvodům trestu patřily nečestnost, odposlouchávání a obžerství. Masky se přitom lišily v závislosti na zločinu, přičemž například ti, kteří byli potrestáni za lhaní, dostávali masky s delším nosem. Naopak amputaci nosu praktikovali staří Egypťané. Ti, co byli takto potrestáni, většinou ztratili své postavení ve společnosti. Dokonce i vyhledávali nejranější formy plastické chirurgie. Egypťané takto trestali třeba cizoložství. Historické záznamy přitom ukazují, že tento trest se využíval i ve starém Římě, stejně jako v hinduismu. Tetování se dnes jeví jako osobnostní estetická volba. V období Edo v Japonsku to byl však způsob, jak označit zločince, aby bylo zajištěno, že lidé v okolí odsouzence budou vždy vědět, s kým mají co dočinění. Odepřeli jim příležitost k zaměstnání, dobré postavení ve společnosti a popřípadě možnost začít znovu s čistým štítem. Zatímco vrazi měli na hlavách velmi nápadná označení, zloději vyfasovali jednoduché na paži. V Japonsku se proto dodnes na tetované pohlíží s odstupem, a to i kvůli označení členů jakuzy. Jako nejhorší mučící nástroj a nejhorší trest historikové uvádí metodu ze starověkého Řecka, sicilského býka. Odsouzenec byl umístěn do bronzové sochy býka s dutým vnitřkem, který se pomalu zahříval, čímž se doslova vazil člověk v býčím žaludku. Aby to bylo ještě děsivější, bík měl specificky navrženou akustiku, díky které podle historických zpráv zněly výkřiky agonie nebohého zločince velmi podobně jako zvuk skutečného býka. Tak co je největším trestem pro vás? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!